Dámy a páni, ja sa musím priznať hlavne aj Dávidovi, pretože ja nesledujem žiadneho youtubera asi okrem teba. A ja vnímam, brácho, to, že ty si ako Jakub Angel a je vás viacej, ktorí ste ako keby postavili novú scénu v rámci českého YouTube. Nemáš ten pocit aj ty? Jakoby ľudia ako Ment a takto už nejsú tak veľkí a prichádza nová vlna, a vy máte tomu trhu čo povedať a extrémne ma to baví. Robíte to kvalitne, nepodceňuješ to, skvele. Ale moc děkuju. Až husí kůži s tebe mám, takže díky moc. Hele, a asi jo, asi trošku to vnímám, lhal bych, kdyby ne. A podle mě velkou zásluhou to má, že nejsme líní a točíme venku, vytváříme nový koncepty a nebojíme se a spousta youtuberů mi přijde, jsou spohodlnělí a sedí doma u počítače a jenom reagují na věci. A upřímně, kdybych měl něco vypíchnout, tak mě štvou jenom lidi, co jakoby reagujou na cizí obsah, který někdo vytvořil. Ať už ten obsah jakýkoliv, dát nějakou práci a jenom vzít něčí obsah a reagovat na to, necením. Takže to je asi jakoby důvod, proč ta naše tvorba teď jako je fresh. Bracho, víš, podle mě, co je velké, do velké míry to, co tě posouvá dále, ty jsi geek. Ty jsi v tom, co robíš, ty jsi velakrát prostě geek. Ty se dokážeš zažrať do tenisiek, do hodiniek, do techniky, že chceš to posúvať stále ďalej. Ty si si kúpil prvé Travisy a teraz ich máš koľko? Travisy asi 4, ale tam o to nejde vůbec, já jsem prostě, občas je to na škodu, já jsem prostě magor. Jakmile se do něčeho jako zainteresuju, tak potřebuju vědět úplně jako všechno, chápeš? Že se nespokojím jenom s tím povrchem, jo, s tou povrchní věcí, ale prostě za ten život si stihnout co nejvíc jako těch věcí, no. Je to skvělé, že to takto je, lebo vlastně ty jsi začal na tom, že jsi točil skateboarding a točil si klipy a k tomu si potom pridával nějaký day in life. A teraz prostě tvoje Hero extrémně funguje. Máš vlogy, kde nemusíš mít nějaký eye-catching nadpis, můžeš napísat čokoľvek, může to mít 30 minut a lidé na to klikají. Rozbíhá se to a stále buduješ něco víc a víc. Chcem vědět, jaký máš nejbližší cíl. Ještě jednou, jaký cíl? Jaký je tvoj nejbližší cíl? Co máš stanovené nejbližší, že bys chtěl dosáhnout? Hele, největší cíl je teď můj největší projekt. A to vlastně bude taková série videí z Ameriky. Odlítáme 10. října do USA, dáváme celé East Coast od New Yorku po Miami. Budou se mnou spousta zajímavých skaterů, i ne skaterů, ale to ještě nebudu prozrazovat. A budou to prostě nabitý vlogy z Ameriky a vím, že videa z USA lidi bavili, takže já doufám, že doručím, co ode mě očekávají. Bude to jedna velká série, kde budeme skateovat, objevovat a bude to celkově prostě fakt adventure. Davide, spomínáš si na tie začiatky, kedy si prechádzal zo skateovania do toho youtuberingu? Že si prostě točil něco viac ako len tie skateové klipy? Ale upřímně, já jsem, co se týče čistě skateového obsahu, trošičku vyhořel v tom, že jsme furt jenom hodnotili skateparky, hodnotili skatey a dělali Game of Skate a všechno bylo zaobalené jenom skrz ten skate a prostě člověk, kdyby dělal furt to samý dokola, tak by se z toho zbláznil. Takže mám hroznou radost, že vlastně fanoušci přijmuli to, že jsem člověk a nejenom skater a zajímá mě spousta jiných věcí. Ten skateboarding tam vždycky bude, jako core, ale prostě už je to dneska spíš o mně, než jako jenom o té aktivitě, o tom sportu. Ty velakrát vzpomínáš, že na Slovensku je tvoje vietnamsko-slovensko-český brat Jakša a teda hodinky jste si koupili rovnaké. A máte z mojho pohledu velmi podobný vplyv, máte velmi podobný influence na lidi, motivujete lidi športovat. A je to aktuálně náročnější pro teba skateovat, keď na sebe nosíš více svalové hmoty jako předtím? Tak v první řadě zdravím Jakšu a děkuju, že jsme o tebe mohli přespat. On je teď dobrý příklad, protože už je 11 hodin a on šel spát a není tady. Takže je to dobrý příklad pro lidi. A teď zpátky k tvojí otázce. Já jsem teď trošku nabral a je to na škodu, takže teď se snažím prostě jako nedopřávat si úplně všechno a mám takový sweet spot, že od 75 do 80 kilo je to prostě v pohodě. Jakmile už mám 80 kilo a vejš, tak už na tom skate to nefunguje, takže musím být v tom jako ideálním range. A nedostal se kvůli všetkým aktivitám, které máš, točení a tak dále, ten skateboarding na nějaké druhé místo? Určitě to tak bylo a šlo to hned poznat.
a teďko vlastně ve chvíli, kdy už se mi povedlo víc delegovat vlastně ty videa a střih, tak už je to na takovém udržitelném jako na takové udržitelné cestě, že já se fokusuju už jenom na to video jako takový v tu chvíli, kdy se to natáčí na skateboarding a potom tu kreativní část už jakoby částečně předávám, ale furt to mám jakoby hodně pod kontrolou a hodně si to hlídám, protože si uvědomuji, že ten YouTube, tento YouTube video je furt ten můj produkt, který jakoby ty lidi baví. A teda, kedy si by to skejťáka nahnevalo, dnes to vychádza spolu pekne ruka v ruke, ale nemáš pocit, že vďaka Ríšovi možno začína viac a viac ľudí v Čechách jazdiť práve na kolobežke skôr ako na skejte? To si myslím, že už bylo dávno předtím, než jsme spolu začali jezdit. A já tomu trošku rozumím, protože na koloběžce dokáže jezdit úplně každý. A ten start pro to dítě je mnohem jakoby jednodušší než jenom skateu, což je prostě smutný trochu, ale dneska skate je prostě fakt protrpělivý lidi, co mají proto fakt passion. Neposerou se z toho, když se rozjebou někde, protože to fakt bolí. A ať si každý jezdí na čem chce. Já mám ve finále radost, když přijdu do skateparku a je ten skatepark plný lidí, ať už jezdí na čemkoliv, tak mám radost, že se lidi hejbou, baví se. A já už vlastně celou tuhle tu komunitu vnímám jako celek, že už to neodděluji. A těším si každého fanouška, ať už je to koloběžkář, nebo skýťák. One love. Na závěr už jen k tomu, proč tě stretávám v Bratislave na Oktagone? Hele, pozvali mě, díky moc, Oktagon, zdravím vás. Je to super, je tady spousta fanoušků, což bych nečekal, když jsme tady ty vole na MMA jako akci. Takže všichni, co tady za mnou přišli a dali props, tak zdravím a je tady fakt jako skvělá energie. Jsem rád, že jsem dorazil, protože mám, přiznám se, mám 2 dny do odletu a trošku jsem přemýšlel, že se na to vykašlu, ale jsem rád, že jsem to hecnul. Ok, a ještě poslední otázka, jako vidíš hlavní zápas, Vemula nebo Langer? Os. To jsem tak čakal. Lvi žerou první, kamaráde. Dámy a paní Davidu, ďakujem. Big up, bro. Let's go. Free Carlo. Free Carlo, jasne. Sedím, si frajer.